Při poznávání firem v našem regionu jsme se zastavili také ve firmě Erin, která se zabývá výrobou profesních oděvů. Její majitelka Kristýna Tomandlová je dokonce držitelkou titulu živnostník roku 2018. Zaměstnávám 7 lidí a de facto se zabýváme profesními oděvy pro gastronomii, zdravotnictví a pro školství. Šití bylo vždycky moje hobby a z koníčka to přerostlo do toho, že vlastně se vytvořila takováhle dílna, kolektiv, a že ta práce za námi je taková, jak bych řekla, různorodá, pestrá, individuální. Nevydáváme od začátku firmy žádné katalogy, protože se domnívám, že každý hotel, každý člověk je originál, takže i takto by to mělo vypadat. A už si i vybírám určitě ty práce, že chci, aby za námi byl vidět výsledek takový, že kdo se podívá, tak řekne ano. To nešla nějaká řadová dílna, ale je to dílna paní Tomandlové, která si na tom dala záležet a víceméně nějakým způsobem ty lidi ukázali, co dokáží zlatý český ručičky. Proces výroby začíná tak, že mě většinou požádají majitelé firem, hotelů a tak dále, že by chtěli vytvořit něco pro ten svůj objekt, hotel, jako například hotel Termál, kdy pan ředitel Novák sdělil, že chce, aby to mělo všecko takovou linku. Navazovalo to na tu historii toho Termálu, aby to mělo takovou tu štábní kulturu, aby se prolínala ta barva pramenů, vody a ta jejich taková barva, kterou určili vlastně zakladatele Pachoninovi toho hotelu Termál, tak aby se k tomu zase jako vracelo k těm kořenům, k těm původním. A což mě velice potěšilo, protože on když při svým nástupu udělal takovou, bych řekla, jako inventuru toho, co tam bylo po těch všech dodavatelích, tak zjistil, že naše věci byly nejvíc nositelné do současné doby, a to už je třeba 20 let zpátky. Takže na základě toho si nás vybral, nastala spolupráce, kdy my jim opravdu ladíme od barvy, materiálu všeho pro jednotlivé sekce toho hotelu, ať jsou to pokojské, číšníci, uklizečky, kuchaři. Gro firmy jsou zaměstnanci. Musím si je hýčkat, musím si je vážit a musím jim víceméně nějakým způsobem taky dávat najevo, že bez nich, kam jsme se dostali, naše firma, bychom to nedokázali, že oni jsou ti důležití, oni to vytvářejí, vlastně tu image té firmy taky. Jsme jeden tým a jsem za to velice ráda. Jsou lidi, kteří se mnou dělají 15, 10, 20 let. Pracovní podmínky jsou nastaveny tak, aby jim vyhovovaly, protože dneska je velice těžký sehnat tu kvalifikovanou pracovní sílu. Lidi mi dojíždějí nejenom z Karlových Varů, ale z Merklína, ze Žluti, z Hrozmětína, z Pily a tak dále. Takže při každém nástupu pohovoru zdůrazňuji individuální pracovní dobu, a aby to oni si mohli skloubit se svojí rodinou, aby jim to navazovalo na jejich, bych řekla, požadavky. A myslím si, že potom, když je spokojený zaměstnanec a je spokojený v rodině, takže to je velký bonus jak pro firmu, tak pro ně.